To je za, to je, není to za? Jo, vidím, moment. Nope. Kámo! Jakou jsem mu dal? Viděl jsi to, Luker? Viděl jsi to? Kurva, to je skill! To je Zdenův skill! 11 večer, 4 na 12, bracho! Takhle jste mě to naučili v PUBG, běhá tam někdo ještě kolem... Ne, on si lehnul, kurva. Já jsem asi nedal. Je tam u té skaly za tou červenou. Já jsem ho nedal, počkej. Kobe! Já jsem ho nejdnul! Já čtu chat, ty vole, a držím dvoj TV. On se tam propadl. On tam spadl do té díry. Jo, nikde není lepší stream. Hype. Jo, přesně. Píšte básně, jak spíte. Myslete na to, co máte rádi. Já třeba usnu, když myslím na to, jak hraju hokej. Dement confirmed. Dobrou. Kurva, jsem se zlekl, kámo, tak to si dám do... No to si klipnu, kámo. To úplně zahučalo a já... Mám chuť na nějaký hamburger. Jdem na jídlo. Tak já tě pozvu na hamburger. Jo, jdem se někam pořádně nachalkovat. Ale ty vole... Hele, to je můj bracha, tady bratranec. Dobrý den. Hele, zdar všechno. Hele, můžu vás o něco poprosit? Hele, nechcete tady s mojím kamarádem chodit cvičit? Ale pozor. Já? Kamo, tam by se mělo jít, dojít i z jiné strany. Já tam vždycky musím běžet kolem té budovy a jednou mě tam dá kemper. Si tady chci pustit oplodňovačky a být v chillu co nejdřív a ne, že musíš tady proběhnout půlku mapy, kamo, aby ses tam dostal na to místo. Kurva, všechno ti vadí zde, no, už si jak ten robuster. Ne, sorry čer, já jsem to tak nemyslel, já nebrečím. Jo, furt brečíš, každou hru se ti něco nelíbí, kurva, změň své schování, vole. Jo, dobře, já se omlouvám, kluci, budu lepším streamerem. Loď. Řekni loď. Loď. Do piči chuť. Pardon za sprosté slova, stanu se lepším streamerem, nebudu mluvit sprostě nikdy už na streamu. Asi děláme i do elektroniky. Tak trošku. Ale jenom trošku. Koukej jo, jako promiň, ale já sotva slyším svůj mobil, když ho dám na max, jo. Koukej, tady si zapnu takhle Siri. Siri, kde najdu Slovensko? Někde v piči. No a skoro jsem to neslyšel, jo. Jako regulérně nechápu, jak nějaká kamera může mít silnější signál, teda jakoby... Zvukovou, jak se mu nadává, kurva. A kolik potřebuješ? Ještě 500 money, klině. Chále, ještě to nepustujte, prosím vás. 30 sekund. Já potřebujem tak 2-3 wavy, to znamená... Bye, have a great time. Já mu odfortím, viděli jste to?
Nebude nic. No, no. Pozej na hlavě. Dobre? Ja ne, ja chci na ostrov, no, ty chel. No, podľa mňa môžeme parkovať, chale. Ja chci na ostrov, ty chel. Poď, poď, tak ja ťa dám na ostrov. No, jasné, ostrov je na druhej strane. Tak poď na druhú stranu, ty debil. Ešte vrátka kotlu. Jo. No, ešte ne. Ešte sme mohli jeť posať. Počkať. To je jedno. No už sme zaparkovali. Čo či? A jak si nám padá? Kamožu. Ne, až teraz. Vracím kontrolu. Jak se léčit z gamblerství? To nejde, já nemůžu, dívejte. Zlatý Sven, very rare legacy. Dobré, no, dobré, chodí mi do piče. Domov do obývačky kúpim automat.